lídlatý pavouk na procházku šel. Spustil se však liják, nikam nedošel. První úroveň, pobavíme se. Ouško! Malý zlatý pavouk nikam nedošel. To je moje modrá bruka. Na procházku šel. Druhá úroveň. Naučíme se něco nového. Červené srdíčko. Kde je má nožička? Leskej se mnou. Jupi! Třetí úroveň. Pojďme si na něco hrát. Kuk, mám tě ráda. Skákej jako králíček. Hop, hop, hop. Šepnem si do uška, mám tě rád.